ты серьёзно? Ты себя позвал? Вот куряли идиоты! Ты себя позвал? Спел зимовал! Куряли! Ведь ты бы разбил турбо! To jsou zvířata, to jsou zvířata. To bylo 600 kg si měl na sobě. To se normálně dává do těch. To je skoro, nebudete americký fotbal. Už tam jde! To je vlastně americký fotbal. To je normální reakce. Ale Konďo, je to rebel! Ty nemůžeš 4 hodiny. Jak je to? Tři vojáky. Při zatýkání! Tři vojáky zranil! Ještě zranil! Dva zlomožil! A jednou! Ho zesměšnil! Milošku, já ti něco musím říct. Ty vypadáš jak můj kamarád Peter Gabriel. Kdo? Peter Gabriel. Jo, ty ten jak má ty barevní klipy, jako jo. Tak, nekecej, jo. A ty má pěkný klipy, jako. No. Počkej, ty jsi kámo, jako jo. No, to víš, mladí. Jsi až kozy, jo.